Mám tady pro vás valentýnskou soutěž. Tady tuhle srdíčkovou sklenici. Dávala jsem anketu a vy jste hlasovali více pro TikTok, tak když tak příště můžeme dát Instagram. Takže proto je soutěž tady pouze na Instagramu. Teď přejdeme k podmínkám soutěže. První podmínka je nás sledovat, olajkovat tohle video a další 3 videa a označit jednoho člověka, kterého by tahle soutěž mohla zaujmout. Jestli tyhle podmínky budeš splňovat, si zařazený do soutěže, jestli ne, tak automaticky budu vymazávat komentáře, ty, který nebudou splňovat podmínky. Soutěž probíhá od 27. do 29. ledna. Do středy to probíhá do půlnoci, ve čtvrtek to v průběhu dne prostě vyhlásím. Výhru budeme posílat přes balíkovnu nebo zásilku, takže mít doručení v Česku nebo Slovensku.